Ahoj, zdravím tě u dalšího videa na kanálu kartičkárna.cz, sběratelský obchod. Po hodně dlouhé době si otvíráme NBA produkty a máme se na co těšit, protože top class od Panini je nejvyšší řada retailového produktu, to znamená toho levnějšího, a Panini těsně předtím, než přijde o licenci NBA a bude vydávat karty Fanatics, tak se pustila do tohoto projektu. Jakoby si chtěla možná trošku kompenzovat sběratelům toho, co přicházeli, protože Panini Amerika oficiální Panini produkty neposílá, respektive ne oficiálně. Takže máme tady novou kolekci, úplnou novinku, která vyšla včera, a pustíme se do ní. Stejně jako klasický retailový produkt máme Starter Pack, kde jsou speciální dvě Hologiant karty, tři balíčky po 8, album a Collector Guides, v podstatě takový průvodce. Pak tady máme velkou plechovku, kde je 5 balíčků po 8 a 3 holo, boxík a Fat Pack. Máme i celý boxy, ale aby se nám to vešlo všechno do záběru, tak jsem vzal takhle 3. Nicméně, začnu jako vždycky starterem, a protože mi hodně lidí psalo, jak ty karty vlastně vůbec vypadají, tak i když vychází Extraliga, tak jsme upřednostnili tohleto. Na každém balíčku je napsáno autographs a přiznám se, že já ty karty ještě neviděl, ale kouknem na to, jak to bude vypadat. Tak. Karty vypadají překvapivě úplně skoro stejně jako ty fotbalové, akorát prostě nemůžu si pomoct ty basketbalové karty, jak je tam hlediště a ta palubovka, vypadají líp. Nejvyšší řada asi bude Unbeatable, to jsou vždycky ty nejlepší hráči. A tady se můžete podívat. No a i v tomto retailovém produktu se můžeme podívat a najít v balíčkách, v boxech Super Rare podepsanou kartu. S tímhletím Synergy. Takhle vypadaly Synergy z loňské série. A pak se podíváme, co všechno tady bude mít. Tak, vidím tu jeden velký rozdíl. A to, že ve fotbalových top klásech je vždycky 6 nejlepších týmů a 6 reprezentací. A tady to vypadá, že bude celá NBA. Tady máme první Holo Giants Bookera a Tatuma. Tak tohle je velká paráda, Jason Tatum. Karty jsou oboustranný, takže hezky, jsou zezadu, hezký ze předu i zezadu. Dokonce klobouk dolů jsou tady tři různé fotky. To od 90. je málo kde. Takže já tyhle ty speciální Holo Giants karty, které jsou jenom plechovkách, ve starteru a pak v těch fatpackách, v těch klasických balíčkách nejsou. Tam jsou zase jiný inzerty, tak v podstatě je to svým způsobem zácnost. Uvidíme, jestli tak. Takže hned se vystavím. Tak. No a prohlídeme se ještě na album. Klasický binder. Uvnitř checklist fotbalových karet 270 a tady bych řekl, že to bude stejný. Ano, poslední karta Kevin Durant 270. Plus tam budou ty super short printy podpisový. Takže pustíme se do těchto balíčků a uvidíme. Uvidíme. Takže Clippers, Paul George. Domantas Sabonis pro Sacramento. Andrew Wiggins, Golden State. Pak tady máme nějakou lesklou paralelku. Supersonic. Tohle je parádní trefa.
To je Fox, myslím, Dylan Fox, jasný. Takže pro Miami, karta Winners, Lory. Zajímavý u těch Winners, to jsem koukal už i u těch fotbalových. Černobílá karta a zezadu je Shiny. Aaron Fox a Sabonis. Tady to je Synergy. Moc krásný karty, protože balíček stojí necelých 60 korun. CJ McCollum. Pelicans. A máme tu Jasona Tatuma na první Unbeatable. Tohle to jsou parádní karty. Ještě jsem zapomněl svouknout naplnění. Jo, oni to tady vlastně nemají. Kolika je to. Nicméně podpis jede na 500 balíčků, což je daleko méně než u Topsu. U Topsu bývá, i když teďka snížili 1:19 stům tady v těch retailech. Takže Channing Tatum a první Unbeatable. Tohle to jsou určitě ty nejzácnější karty, co se tady vytáhnou v těch klasických balíčkách. A uvidíme, jestli bude mít štěstí na podpis. Každopádně jsem moc rád, že se směje, že se vesela, že se paniny na schlonku odhodalo, protože byly tady vždycky nějaký, vím, že 7-8 let zpátky udělali Adrian XL nebo Powerplay, ale to nebylo ono. LeBron James. Ráno. I ty kartičky na to, že jsou opravdu, na to, že to je tištěný tady v Evropě a používají se k tomu ty levnější plničky, tak v poměrně dobrým stavu. A klasika, hezký fotky. Jeremy Suchan, Spurs. Fred Van Vliet. Co máme tady? Wow. Max Power. Randall. Rainbow Masters. Washington Wizards. Pool. Wow. Tohle to jsou ty Winners karty. Zase daleko zajímavější. Zezadu. Draymond Green. Nejsou tady úplně statistiky, ale zajímavosti tady vždycky jsou. Takže to si potom můžete prozkoumat sami. Kawhi Leonard. Krásný momentky při dunkování. No a New Sensations. A to je Henderson, trojka draftu. Scott Henderson pro Blazers. Je otázka, jestli tohleto bude počítáno jako rookie karta, ale asi jo, protože vlastně měl by tady být i Viktor, to jsem se nepodíval do checklistu, tak já musím sem odkládací stojánek jako vždycky. A možná mi to trošku trvá, co? Takže sám se je prohlížím. Říkám, ještě nebyl často vůbec otevřít. Kyrie Irving. Jaden McDaniels. Quickly. A tady máme Viktora Wembanyamu. Max Power. Tak dlouho si tam nevešel na tu kartu. Takže tady máme loňskou jedničku draftu. 2.24, to je neuvěřitelný. Takže v podstatě by tohleto měla být rookie karta. Uvidíme, jak se na to budou tvářit v USA, protože v Americe Synergy pro New York Knicks. Pro New York Knicks. Supersonic. To jsou krásné karty. Scott Henderson. Takže další
v podstatě roky insert. Damian Lillard, Boston a máme tady na Masterclass Batuma, taky velice zajímavá karta. 76ers, Fila. No, tak já jsem zatím relativně překvapený. Chtělo by to teda trefit na potom na... Tak, jdeme do těch fatpacků. Chtěl by to trefit ten podpis, jsem chtěl říct, ale zastavil jsem se, protože sice tady není ku kolika je, jaký insert, ale ve fatpackách je napsáno ne 475, ale jednak u 175 náhodným balíčkům je podpis. A proč bychom to neskusili? Munk, wow. Tak, trefil jsem druhou stranu, takže rovnou začneme těma Hologent kartama, které jsou tady dvě. V podstatě tyhle ty value packy stojí stejně, je tam vlastně 24 karty, stejně jako tři balíčky, ale jsou tam vlastně, nebo trošku víc, ale jsou tam navíc ty Hologent karty. Rutach, Clarkson a jeden z nejlepších hráčků světa, Luka Doncic za Mavericks. A pozor, máme tady Ambitable Kevina Duranta a je to Red Border. Všimněte si u toho Tatuma, že vlastně má klasický bílý okraj. Tohle to je červený okraj. Až bude kompletní checklist na cardboardu, tak uvidíme to plnění. Ale tohle to je velká trefa. Holmgreen. Gordon, tohle ty Masterclass jsou krásné karty. Luka Doncic na Rainbow Masters. V podstatě, nevím, jestli jste si všimli, oni to dělá takhle klasicky, aby to bylo hůř dozbíratelný. 135 řadovek a 135 speciálek, je to šílený číslo. Maxi pro Super, na Supersonic. Thompson na Miners, a je to Golden State, Devin Booker, Rainbow Masters, Steph Curry na Miners, krásné karty. Tak ještě jsme tady neměli Brenda Millera, aby jsme měli i dvojku draftu. Najdeme, když to takhle, Giannis na Winners. Když už teda děláme po delší době nějaký break, Towns a Edwards, Anthony Edwards. Minnesota, Synergy. Tak, minulý týden se nalosovaly skupiny pro olympiádu. Tak jsem zvědavej, základní skupiny losováno Srbsko a USA, takže to bude zajímavý střet. Tyhle těch dvou reprezentací. No a 20. nám začíná playoff. Playoff začíná 20. dubna. Jaden Ivey, Rozier, Carter Jr., Jalen Williams, Bogdan Bogdanovič, teď jsem o tom mluvil, ten určitě nebude chybět v srbském výběru, pokud bude zdravej. Wiggins, teď se otočíme, Conley, Cunningham, Paul George a Domantas Sabonis. Tak, to byl Fatpack. Přemýšlím, tady si určitě Kevina Duranta musím dát do slívy a topu, protože tohle je parádní trefa. A vypadá, že je v perfektním stavu. A jako říkám, tři fotky na jedné kartě. To vám říkám, že byl na hokejových kartách v 90. Takže... Tak, trošku jsem delší, než jsem chtěl, takže
Fatpack jste viděli, já možná ještě otevřu ještě jeden, abyste viděli, že ty holokarty se tam neopakujou. Ve fotbale jich je 37, takže předpokládám, že jich plus minus bude podobně. Ale říkám, ještě není kompletní checklist a ty Holo Giants jsou nad rámec toho základního 270-kovýho seta. Kapela, Shredder, Jiddy, Josh Jiddy, Holo Giants, tady to je trošku jebá, tady nahoře. Hartstein. No a tady vidíme Kevina Duranta Unbeatable a to je ta základní verze, takže když si dáme sem, wow. Mr. Harden na New Sensation. Samozřejmě to jsou přestupy, takže to je neskutečný. Takže jsem rád, jsem otevřel tenhle ten Tampa Houston na Masterclass Mr. Green. Tady to je taky trošku, no, fotbal nebývá, se podívám ještě na tom snad, jestli tady auto. By the way, Ausar Thompson, 5 draftu. Lopez, Morant a Jackson Jr. na Synergy pro Memphis. Tyler Hero, Supersonic, Miami. To se otočím. To je jediné, co mi vadí u těch retailových produktů, že jsou vždycky náhodně natočený. Kennard, Rainbow Master, Starner. Wow. První karta, pokud se nepletu, Shikega. Rovnou Synergy, škoda, že tam ještě nedali legendy, protože dokážete si představit někoho z 90. Jordana Rodmana, Scottieho, Levine a De Rosen, Lillard, Johnson, Bronson, Bogdanovic, Bojan samozřejmě. Krásné karty, Kuzma a krásné fotky. Tak, necháme ty value packy, protože respektive ty fat packy, taky na vás. Já teďka se pustím do plechovky a tyhle balíčky jsme měli ve tom starteru. Takže ty otvírat nebudu. Plechovka krásná, stylu Panini. Tak. Panini se naučilo balit limitky do speciálních balíčků, aby to jim tak nelítalo. A jak jsem říkal, 5 balíčků stejných, jako jsou v klasickém boxíku a ve starteru, takže ten boxík tady necháme. A doufejme, že tam něco najdu, ale zároveň objednali jsme toho dost, takže na ty počty bychom tady měli v průměru mít dost i těch podpisů. Tak uvidíme, jestli se nějaký ukáže a budeme rádi potom, když si zakoupíte balíček nebo boxík u nás, že nám dáte vědět, jestli něco vytáhli. Takže Scott Henderson, Blazers, New Sensation, jak jsme říkali, 3 draftu. Darius Garland, to jsou prostě skvělý karty. Max Power, Turner, Synergy, Chicago. Jediný, co je, a to vlastně už vidíte teďka, když jsme otevřeli Victor na řadovce, a Jalen Green, co už vidíte vlastně tady, a to jsme otevřeli pár balíčků z různých teda balení. Můžete tady vidět, že tím, že
v setu jenom 270 karet, 135 řadovek a 135 insertů, tak se hodně opakujou. Malik Monk, Mitchell, krásná fotka, Jordan, Garland, Tyler Hero, Mitchell a Pascal. S jak mám? No. Je to pro mě trošku nezvyk, samozřejmě, po dlouhé době basket. Snažím se ho sledovat. Máme tady Unbeatable Butlera. Parádní. Trefa. Unbeatable jsou v perfektním stavu, dobrý všechny, opravdu. Wow, tak tohle to je parádní karta. I to provedení, i to složení. Je dobrý, že fakt tady mají i společnou druhou fotku. To je prostě super. Pavel Pope. McCallum. Jamorant. Fantecio. No. Je to pro mě nezvyk, abych to dopověděl. Z toho fotbalu hlavně. Formový a hivé příčka. Basket obvykle nechávám jiným, ale tohle to je fakt dobrý. Smart, Shader, Kawhi Leonard na pro Winners, Ivy, Held, Jamorant. Jo, třeba tyhle ty tři karty poslední z toho balíčku se nám opakovaly úplně stejný. Jo, když to tady vemu. Tu. Tu. Jo, prostě bohužel potřeba brát zřetel, že to je fakt základní série. A k tomu taky odpovídá ta cena. Ale tohle to je parádní karta, masterclass. Horford. Grant. Adebayo. Synergy pro Cleveland. Frankunas, Middleton, Helen a Avdija. No, tak tohle to bylo Top Class NBA 2024. Jo, pozor, ještě jsem zapomněl na to nejdůležitější. Tak, koho tam bude mít? Giannis, tak to je paráda. Bohdan Bogdanovič a Durant. Takže tohle to byla parádní trojka. Myslím si, že jsem zvědavý, jestli tam budete mít nějaký lepší složení, než jsem měl já. Durant, Bogdanovič a Giannis. No, tak myslím si, že s tímhletím se můžu rozloučit s čistým svědomím, že jsem vytáhl jedno z nejlepších, co jsem mohl. Tak jo. Moc díky za pozornost a budu se těšit u dalšího videa. Zatím ahoj.